Rodačka z Miletína žijící v Hradci Králové, to je Zdeňka Hlobilová. Milovnice umění, čtenářka beletrie a také žena, která skvěle ovládá počítače. Největší náplní je práce s počítačem a elektronická kniha, protože mi tam přicházejí denně zprávy. A já ty zprávy každý ráno přečtu, hodinu a půl čtu zprávy a pak přecházím na počítač, poslouchám rádio hlavně, všechny pořady na dvojce rádiu a malovala jsem, ale teď už mi to nejde. Malova začala v 70. a podle Zdenky Hlobilové není nikdy pozdě začít tvořit, když je chuť. Pěstuje kytky a také chalupaří. Po svém muži Zdenka Hlobilová uspořádala jednu z největších sbírek autogramů v Česku. Má 3000 podpisů a většinou jsou dvojmo a jsou tam i významné osobnosti. Nejvíc jsme si zakládali na výtvarnicích, dokonce mě i mrzí, že jsme se třeba nevěnovali jenom jednomu oboru, to by pak bylo dokonalé, to by se mě líbilo. Tisíce autogramů paní Hlobilová řadila mnoho měsíců. Ve sbírce má po svém muži skutečné unikáty. Já nejvíc cením Karla Čapka. Toho já prostě, já ho ráda čtu. Mě úplně fascinuje, když on všechno probírá ze všech stran. Jo, když si přečtete povídky z jedné kapsy. Je to román, přečtete ho a pak se dovíte, z hlediska jednoho a z hlediska druhého je to úplně jinak. Tak to mě fascinuje. Čapka mám ráda. No máme Masaryka a ještě vám ukážu, mám krásný obrázek Václava Havla s Olgou. Zdenka Hlobilová je společenská. Navštěvuje koncerty, miluje klasickou hudbu. Seniorský věk si nepřipouští. Užívá si chvíle na chalupě i se svou rodinou a hlavně nestrácí humor. Ten je podle ní kořením života a zapomínat se na něj nesmí ani v seniorském věku.